Nahráváme koulovanou. No já ne. Hej, do mobilu ne. Hej Péťo, Ne. Ty prasáku. Utěk před velkou koulovanou. Dámy a pánové. Znovu mám Péťu. Vypadni. Jménem našeho státu tě zatýkám. Ne? Ale bojím se toho, že mě zabiješ. Ne? A je. Jménem velkého státu nezatýkám nikoho, kdo mě nemá rád. Jo? Ahoj. Co? Ne? Nemám. Nemám. Já tě kameruju. Ale ne, vy máš to dobře, zamechce. Vždyť vypadáš dobře. Ale prosím. A kam jdeš? Babičce, vole. Máma mě volá zpátky tam na to místo. Ty mě máma zavraždil. Vážně? Co to je? Hezký. Mám Lenovo, čo? Ty vole jsem má, že bych chtěla taky takovej, ale nemůžu. Ne, že bych chtěla stejný kryt, ale nemůžu ho mít. No. On tady není, on tě bude pohánět, jdem dolů. Dobře, no. Dobře. Takže kamerujeme to, že nás chce asi na chvilku. Jo, ušel, já ho viděla. On nás chce zabít jeden kluk. Nahoru. Proč? Chci vám říct, že tentokrát jdeme po sněhu, hnusném kluském sněhu a už jsme tady na trávě. Kamerujeme jednoho chlapce, který má samozřejmě koulí. Jdeme tudy. On tady není, otoč se takhle. Dobře. Jako já. Ale zakopnu, vidí. Ne. Sklerózo. Ne. Počkej, neboj se. Otoč se. Otoč se. No já si domů. On je tam. Vzadu. Není. Otoč se. Otoč. Ale já ho chci nám. Ne, otoč se. Já chci nekamerovat. Už má 240. Ne. Prosím. Ne. On ještě. Neboj. On Neuvidí. Tak mi pust. Děláš si srandu? Já ti vidím nohy. Vypadni. Ne! Dobr. Ne. Já tě vidím. A naschle. Májo. Nemůžu. Ono takhle. Takže tady to vidíte. Moje kamoška se proti mě spikla. Kámoška se proti mě spikla, takže jdeme domů, protože jsme strašně vyděšený a už jdou pryč, dobrý, to je dobrý. Jak vidíte, já jsem jim utekla a jsem za to ráda. Dobře, díky bohu. Vidím, že jsem neměla nic začínat a taky, že jsem strašně urychaná. Takže toto video je útěk před koulováním a doufám, že jste se ho užili. Když tak odběr, like, dislike, komentář, nebo se co dalšího byste chtěli
aby jsem natočila pomoc. Takže, papa.